Právě sledujete paralelně CZ a já by jsem vám rád opět hned na začátku připomněl, abyste přešli na x.com, kde najdete naše pořady, a zároveň, abyste se když tak podívali i na Telegramu, protože to jsou dva hlavní naše preferované kanály, protože některé ostatní kanály jsou samozřejmě díky algoritmu Marka Zuckerberga trošičku pro nás zapovězeny. Nicméně, jak to tak vypadá, tak na X.com podle vyjádření Elona Muska se s tím nikdo nebude mazat. Musk se s tím prostě nemaže a nic nemaže. Takže vypadá to, že X.com a Telegram budou asi i do budoucna, do té doby, než samozřejmě možná cenzura smaže úplně všechno těmi posledními kanály, kde bude svoboda projevu. Takže, jak opakuji, nic vás to nestojí, stačí se tam jenom přihlásit a najít si nás tam adresu, na které nás najdete na X.com i na Telegramu, vidíte právě teďko pode mnou. A dnes mám zase opět, jak to už říkám, pořád dokola tady Martina Kollera. Mnozí říkáte, on snad tam nebude mít nikdy nikoho jiného než Martina Kollera. Je teda pravda, že já mám naplánováno spoustu velmi zajímavých rozhovorů s mnoha lidmi, ale teďko bylo léto a co si budeme povídat, člověk není stroj, takže člověk také potřebuje nějaký odpočinek. No a teď se nám to tak trošku sešlo, že je takzvaně překolerováno, ono je to z části také díky tomu, že si se vyjádřil k několika lidem na té scéně, kde to přineslo jak pozitivní, tak negativní ohlasy. A pojďme tedy rovnou k tomu, co je asi tím posledním vyhlášením ohledně Petra Druláka. A to asi nejvíce rezonuje na té scéně, protože spousta lidí říká, ten Koller, ten zapšklý starý Koller, jak si dovoluje házet špínu na někoho. Prosím tě, já bych byl nerad zároveň, aby se z toho stal takový ten věčný fotbal, kdy my se vyjádříme, někdo se vyjádří a zase se to bude opakovat. Ale pojďme věcně k tomu třeba, co jsme slyšeli oba u Petra Bohuše, který udělal určitou glosu na to naše vysílání minulé, a zároveň i rozhovor s Petrem Drulákem. Tak já bych byl rád, abyste pochopili, že má-li být jakákoliv platforma svobodná, tak je potřeba nechat teda vyjádřit všechny. I když mě říkáte dost často, že by bylo dobré, aby tady byl určitý duel, kdy na jedné straně by seděl Petr Drulák, třeba na druhé straně Martin Koller, a teď já bych měl sedět ve prostřed třeba. Nedovedu si to v tuhle chvíli představit kvůli tomu, že nějak jsme začali jsme tím rozhovorem, ty ses k tomu vyjádřil. Nevím, jestli ty si dovedeš představit, že byste třeba udělali nějaký duel, ale je otázkou, jestli by ten duel neměl být třeba na úplně jiné platformě. Nevím, co si o tom myslíš? Já si myslím, že tyhle duely jsou komiks. Vidíme to často u politiků různých stran, jak předvádějí komedie, jak se hádají na televizních obrazovkách, a já to vidím, řekněme si to na rovinu, jako mnohdy připravené komedie, že to vlastně ani duely nejsou. Zvláště teda v ČT24, tam je to úplný opak. Takže nejsem toho názoru, že bychom tady měli předvádět nějaká divadelní představení pro pobavení. My bychom měli poskytovat informace, někdo s nimi nemusí souhlasit, no, nejsme ani neomylní, to všecko je pravda, ani druhá strana není neomylná. Je třeba to probrat. Já vycházím z toho, že teda byly dvě relace ze strany Petra Bohuše, který se označuje z mě neznámých důvodů za modrého jelena. Je to zajímavé, protože ty parohy nebývají většinou tedy dokladem toho nějaké možné důstojnosti, ale to je jako necelověc. To bych asi teď nekritizoval, ale pojďme k tomu. Dobře, který se teda označuje za modrého jelena. Pojďme k tomu věcně tedy. No, takže tady byly dvě relace ze strany Petra Bohuše. Já bych dodal, že Petr Bohuš je také členem Rady obnovy, to je dost důležité, která je vůči nám dvěma nepřátelská, takže ono to tady může mít různé podtexty, proč Petr Bohuš se nadšeně na mě vrhl, že je součástí nepřátelské kampaně vůči mojí osobě. Já jsem toho názoru, že čím více nepřátel, tím více cti, to se říkávalo už ve starověku, a je vidět, že tedy svoji práci tady děláme dobře, protože jestliže se proti mně opět teda od roku 2015 vytváří
nějaký mohutná kampaň různých placených propagandistů, ať už pod jakýmkoliv zájmem, tak je vidět, že ty globální lichváře, zloděje, podvodníky, kteří rozprodali a rozkradli tuhle republiku, pěkně štveme a zároveň štveme tím, že jim kazíme jejich investice do různých podvodníků, kteří si hrají na vlastence. Takže já jsem toho názoru, že neděláme svoji práci špatně. Jestli s tím někdo nesouhlasí, jestli někomu bereme hračky, bereme mu iluze, bereme mu růžové brýle, no tak se nedá nic dělat. Lidé jsou různí, mají různé názory. Není v světě člověk ten, který zalíbil se lidem všem. Takže ano, v tom případě nemusíte mě poslouchat. Přepněte si třeba na to Kapala, na jeho sedmi lhářské produkce, přepněte si na ČT24, přepněte si na Seznam. Tam se dozvíte pravdu, která vám třeba bude vyhovovat. Mně to nevadí, jak říkám, lidé mohou mít různé názory. Já je respektuji, když třeba s nimi nesouhlasím. Já teda si osobně nemyslím, že by to byl jako záměrný útok Petra Bohuše. To mě nesedí na Petra, protože Petra znám, to řeknu na rovinu, ale myslím si, že Petr je korektní, je jako hodně korektní, ale že jsou situace, kdy jako novinář by měl také nejdřív hledat více pod povrchem, aby potom byl schopen vůbec vyhodnotit, jestli něco je opravdu pravdou, není pravdou. Já teda nechci dělat v tomhletom arbitra pravdy úplně, ale jedno je jisté, že spousta lidí říká, ano, ten Koller se vyjadřuje strašně jadrně. Kolik je to spousta? On je hulvát. No, myslím, samozřejmě... Kolik je to spousta? No, samozřejmě, 10? Těch, co se vyjadřují v těch komentářích pod těmi videi, které... No ne, jako jo? Spousta lidí, to si řeknu třeba 10 000, jo? No, teď je otázka, kolik je to, protože většinou lidé, kteří chválí, tak málo kdy se vyjadřují. Jsme na to zvyklí z běžných situací, že chválit umí málo kdo, nebo něco pochválit, ale zas naopak svoji kritiku, tu se snaží každý rozsévat všude, protože lidé už jsou tak nastaveni. Takže já těžko řeknu a odhadnu, kolik lidí. Nicméně setkávám se s tvojí jadrností u těch lidí, ale já si myslím, že to seš ty, to je tvůj přirozený projev. Před chvíli jsem o tom mluvil, že kdo mě nechce poslouchat, tak ať mě neposlouchá, zbytečně si neníčí nervy, nezvyšuje tlak a přepne si na někoho jiného. Jednoduché. Neposlouchejte mě, když se vám nelíbím. Já to taky tak beru a respektuju, proto ti na paralelně dávám ten prostor, protože já si myslím, že jedna věc je nějaká uhlazená mluva a druhá věc je také, co je obsahem toho, co se říká. A jestli prostě chcete poslouchat Martina, no tak ho poslouchejte, když ne, můžete přepnout, přeladit. Martin už prostě jiný nebude, je takový, a tak se s tím prostě smiřte. Ale pojďme tedy už konkrétně k té věci s Petrem Drulákem, ohledně toho rozhovoru s Petrem Bohušem, který proběhl na Modrém jelenu. Pojď se vyjádřit. No tak ono to první nebyl rozhovor, že to byla vlastně monologová tiráda, zaměřená proti mně vyloženě. To je bohužel fakt. Takže jaká pak korektnost? Politická korektnost, když bychom se teda k tomu zmínili, jedno z největších svinstev našich současných médií. Typickým představitelem je třeba Tomáš Halík, že? Mm-hmm. Takže tím bychom začali. Jaká pak korektnost, jaká pak politická korektnost? Mluvme na rovinu a nedělejme si tu komedie. A jestliže někdo má jednostranou korektnost, tak je to podle mě lhář a podvodník a ptejme se, proč se takhle projevuje. Je mi líto, je to tvůj známý, můj známý, to teda je v zásadě taky, viděl jsem ho asi dvakrát v životě, no ale evidentně je to lepší známý teda Petra Druláka. Takže jako tam je to stranictví vidět velmi dobře, že je to jednostranné, ten jeho první monolog. Ten to druhé vysílání, tak to už řekněme, se tváří lépe, ale já ho rozeberu, protože jsem si z něj udělal poměrně dlouhý zápis a krok za krokem ho rozeberu a uvidíme, jaký bude tedy názor posluchačů. Jak říkám, kdo nechce, nemusí si ničit nervy, vypněte, přepněte. Za prvé tedy tvůj kamarád Modrý jelen začal tím, že zkritizoval, proč se bavíš o dovolené. To mně přišlo zbytečné, tedy musím říct, protože samozřejmě my, co děláme tento typ vysílání, tak my jsme se stali novináři s donucením. Jsme takový občanští novináři, kteří nejsou vystudováni a prostě
Člověk se pořád učí, pořád se snaží zdokonalovat, mluvit více k věci. A to, že jsme se bavili o tom, že se zvrátil z tvé chalupy na začátku v krátkosti, tak na tom nevidím zase žádný jako podstatný problém, ale pojďme dál. No a potom tvrdil, že teda to vypadá tak, jako bys náhodou jel kolem studia a připravili jsme s Kollerem tedy nějaké řeči a tak dále. A proč se to poslouchá? Připadlo mi to už ten začátek takový velmi trapný, jako takový trapně osobní. On je tedy ten génius novinářský, zatímco my jsme ti blbové, kteří hrajou komedii a žvaní o dovolených a měli bychom se tedy věnovat těm vyšším aspektům novinařiny a tak dále. No bohužel každý není takový génius jako Modrý jelen. Že? Takže tím bych začal. Už ten úvod byl opravdu teda velmi korektní a opravdu vyvážený a na rovinu. Ale dobře, no každý jsme nějaký, každý má nějaké kamarády, někdo kamarádí s Drulákem, někdo s Kollerem, s tím se nedá nic dělat, to je realita. Já bych tam připomněl některé věci z toho jeho monologu, vyváženého tedy podle jeho vlastního názoru. Například tady mluví o kontaktech Druláka s ruskou občanskou společností, co je to ta občanská společnost podle něj. To jsou nakonec ti, kteří dneska bojují jako partizáni proti Rusku, řekněme si to na rovinu. Takže to jsou ty Drulákovy kontakty v Rusku, jak to tak vypadá. No, potom bych se vrátil k tomu, co se dělo v rámci toho rozhovoru mezi Modrým jelenem a Petrem Drulákem. Nalistuju si to, abych tedy vycházel ze záznamů toho rozhovoru. No a co tady vidíme? Na začátku byla krásná situace, jak téměř bych to přirovnal k americkému seriálu, kde si vzájemně vyznali lásku na první pohled. Bylo to úžasné, já to klukům přeju, ať si to užijou, ať jim to vydrží. Opravdu teda láska na první pohled. Okamžitě si začali tykat. Krásné. Jedno oko nezůstane suché. Dovedu si představit tedy jaksi Modrého jelena, který říká, no jo, podle pana Kollera, ti, co jsou si sympatičtí, mají lásku, a to není pravda, že ten Koller zase pomlouvá, ošklivý kluk. No. Mluví o tom, že někoho kádrujeme, takže by měli podle mého asi názoru zůstat na vlastenecké scéně dva lidi. Já jsem toho názoru, že klidně může být na vlastenecké scéně milion lidí, ale měli by to být vlastenci a ne posluhové cizáků. A v tom vidím ten zásadní rozdíl mezi sebou a Modrým jelenem a jeho kamarádem Drulákem, protože pokud se nevyčistí situace, no tak žádná vlastenecká scéna nebude a bude to vlastenecká komedie. Jo, a takhle to bohužel vypadá těch 180 nebo kolik pětistraníček, hnutíček a tak dále, kde každý ten šéfíček má zájem na tom, aby si urval to korítko, aby si rozdělil ministerstvo, které nemá a tak dále. To je podle mého názoru hrob. Já přeju lidem, aby si to teda užili, tu komedii s těmi stovkami vlasteneckých pětistraníček, a aby si užili tu komedii, že se budou údajně spojovat, což se nikdy nepodaří. Nikdy v historii se nic takového v politice nepodařilo. Takže to je opět taková chiméra, takový upocený sen, který se nakonec rozplyne v hádkách. Máme zde typický příklad. Aliance národních sil Vítové. Obrovský název. Aliance národních sil, v praxi pětistranička, která může dělat plenární schůze ve výtahu, která dlouhodobě několik volebních období naprosto propadla a která se nakonec spojila s lidmi, kteří páchnou fašismem. Můžeme připomenout Adama Bartošeho antisemické knihy. Kdyby aspoň ty antisemické knihy teda měly nějakou úroveň, já jsem teda si je koupil, přečetl a zjistil jsem, že to jsou opsané antisemické keci, které se tady šířily už za první republiky. Jako dost bídná úroveň. Zaplakal jsem, bylo mi líto těch peněz, ale ono se říká, že člověk má znát názory nepřítele. No tak s takovými to lidmi se paktuje paní Vítová i Aliance národních sil rozměru výtahové straničky. No, takže mluví se, byla kritizován můj názor, že tedy jaksi osoby studující z cizích zemí ve Spojených státech, že teda nemusí být agenty. No nemusí, to je pravda, ale ty nájezdy různých agentů, ať už CIA, ať už jiných stran, NSA, ty tam jsou na ty studenty, to je prokázáno.
a maximálně to teda v případě vojáků, což pravda tedy druhák není, jo, ale ta tendence tam je a můžeme se podívat opět na typický příklad. Kdo se podílel na pokusu o revoluci v Bělorusku? Byli to především studenti, kteří studovali nebo studují na zahraničních vysokých školách. Ti všichni téměř zafungovali jako agenti nepřátelských sil v Bělorusku a aktivně se pokoušeli svrhnout současný režim. Takže nikdo se mi nedivte, že já, který jsem se zabýval i otázkou tedy získávání agentů americkými tajnými službami, protože většinou jsou to americké tajné služby, to ostatní jsou jim podřízeny, tak vidím naprosto jasně, jak to je a to Bělorusko je typickým příkladem. Takže pokud někdo tvrdí, že tedy není agent, no může to tvrdit, já mu to můžu věřit a nemusím, ale faktem je, že na ty absolventy různých škol, studentských sjezdů a tak dále ve Spojených státech ten nájezd amerických agentů a tendence z nich udělat americké agenty je a je poměrně široký a potvrzuje to řada odborných publikací, řada zkušeností lidí, kteří tam byli a tak dále. Takže prosím, já se mohu domnívat, že pan Drulák osloven byl, protože fungoval na řadě zahraničních škol, zrovna tak v Belgii, jestliže tam studoval, no pro boha, jako tady vidíme ten vývoj. Například většina těch studentů běloruských studovala v Anglii, to znamená ani ne v Americe. Studovala i v Belgii. Já bych připomněl třeba význačného studenta našeho v Belgii, pana Dlouhého, člena, jaksi syna člena UVKSČ, který tedy samozřejmě se změnil myšlenkově od roku 90, stal se z něj obhájce cizáckých zájmů, dneska funguje v takzvaném NERVu, což by měla být odbornická rada vlády. No a co tato rada navrhuje? Nejlépe teda zbytek republiky rozprodat cizákům. Takže tady máme typický příklad jednoho z těch studentů zahraničních v té cizině. Ten Dlouhý tam byl dokonce ještě před listopadem. Drulák vykládal tady, jak je to byla pro něj radost studovat té cizině. Já tomu věřím. Ale na druhé straně tady vidíme na řadě příkladů, že ti cizinci z kolonií nebo z nepřátelských zemí pro ně, jako je Bělorusko, no tak ti se v mnoha případech právě stávají těmi agenty. Nemyslíš, že to je jako silné obvinění, když teda nemáme jasný jako důkaz? Důkaz nebudeš mít nikdy, pokud nebudeš mít v ruce vázací dokument. A teď mi ukáž vázací dokument Jiřího Dienstbiera. No já ho nemám. Tak, já ho taky nemám a můžu ti sdělit, že už před listopadem jsme všichni věděli, že Jiří Dienstbier, který vycestoval do Spojených států jako zpravodaj našich médií, se vracel jako agent CIA. Mimochodem velký přítel pana Druláka, takže pan Drulák se vesele tedy kamarádil s agentem CIA, který se vrátil mimochodem proto, aby organizoval život Václava Havla, který byl značně rozevlátý, slušně řečeno, přestože Havel byl tím konstruktem americkým, ale nicméně jeho chování, jeho nápady mnohdy značně vybočovaly a proto musel mít nad sebou kuratelu toho inteligentního, schopného a vyškoleného Dienstbiera. No a tenhle Dienstbier shodou okolností teda byl mentorem a velkým přítelem pana Druláka. Ejhle, pan Drulák byl tak inteligentní, že to s prominutím na sebe vykecal. Jo, a jsme u toho tedy, když pan NATO Kapal mluví o všech kriticích, kteří mluví o mně nepřátelsky, jako je modrý jelen Bohuš a podobně, jaký jsou to inteligentní lidé, no tak tady vidíme ty projevy té inteligence, jak je to tedy s tím agentstvím a tak dále. No pojďme tedy ještě dále. No, on tvrdí, že teda u něj došlo k změně myšlení, že 20 let věřil v tu silnou Evropu.
Je to zvláštní, protože on dlouhodobě pracoval třeba v Ústavu mezinárodních vztahů, což je pracoviště dobře vybavené materiály. A je velmi podivné, že tam se nedokázal tedy dopracovat k názoru, jak je ta Evropská unie prohnilá, zločinná, že se tedy oháněl tedy třetí říší. Modrý jelen teda tvrdí, že to vlastně nebylo tak myšleno, ale já si nemůžu pomoct, ale ta třetí říše a to její spojení s ideály té Evropské unie, no to byl názor. Byl to názor pana Druláka. Nebylo to nějaké řečnění jako kdyby, co kdyby. Ne, byl to názor. Takže Modrý jelen úspěšně tedy mění terminologii, řekl bych téměř ze zkušeností profesionálního advokáta zločinců, to musím říct, že jako klobouk dolů. Jo, on třeba z obracení kabátu udělá vývoj, což je velmi zajímavé, takže když někdo obrací kabát v politice, tak to není obracení kabátu, není to boj o koryto, není to křivárna, není to podvod, je to vývoj jeho myšlení. Klobouk dolů teda, myslím, že pan Bohuš by mohl jít pracovat rovnou na Hrad, kde máme jednoho takového vývojáře, že, který žhnul láskou ke komunismu a Sovětskému svazu a udával lidi, následně teda žhnul láskou k Spojeným státům, no a teďko dokonce žhne láskou dokonce i k chazarofašistické bandě v Kyjevě. Takže ano, je to vývoj, nemám co bych dodal a takových vývojářů máme samozřejmě plno v české politice. Mně se hrozně líbí, když se z obracení kabátu dělá vývoj. Zní to hezky, není to tak špatné, není to takové hulvácké, jako u toho Kollera. Je to inteligentní, jak by řekl pan Kapal. Takže tady máme vývoj. Takže kdo tady obrací kabát, tak to jaksi není křivák, ale je to vývojář. Tak třeba někteří lidé mohli takzvaně jako prozřít, že jo, ale... Jako třeba Tomáš Halík. Ale, no tak to zrovna nemyslím, no. Ale ano, přece Tomáš Halík je typická ukázka vývojáře, že když on za bývalého režimu byl vyznamenaným kádrovákem, to znamená lumpem, který kádroval lidi podle toho, jaký měli vztah ke straně a podobně ničil životy lidí, absolvoval studia ve východním Německu tehdejším a v Polsku proticírkevní, byl autorem, vyznamenaným autorem proticírkevní publikaci o tom, jak je hrozné věřit, no a potom otočil, dostal ten správný názor, prohlásil se za katolického kněze, přestože jim nikdy nebyl, protože není schopen doložit ani tedy svoje vysvěcení, ani absolvování semináře a všichni ho berou jako, že to katolický kněz, jak je to prýma kluk. Dokonce ho navrhují současnému prezidentovi, který je také velký vývojář na vyznamenání. No to je přece krásná ukázka, jak je to s těmi vývojáři a vůbec nejsou sami, že jo. To máme tedy Halíka, máme Hadrfouse, Druláka, Štětina, další vývojář, že jo, který celá léta bujně slavil svoji lásku k Sovětskému svazu, cestoval po něm, psal ohnivé reportáže o otočil se režim a ejhle, Štětina, přítel ukrajinských fašistů, největší bojovník proti Rusku. Jak říkám, vývojářů máme plnou republiku. Tak ono, dokonce i těch hokejových vývojářů, že jo, podívejme se třeba na toho Dominika Haška, ten taky, když ještě byl ve Spartaku, tak tam samozřejmě mu peníze nesmrděly, byl spokojen, šťasten. No a teďko podívejme se na to, co říká všude, no, jak odsuzuje Rusko. Říkám, že by nejdřív měl teda vrátit ty peníze aspoň teda a opravdu ukázat, že to teda myslí vážně s tou svou protiruskou retorikou, protože předtím mu to nevadilo. No, vývojář na to Kamura, že jednou pro NATO, po druhé proti NATO, po třetí pro NATO, po čtvrté proti NATO. Takový, říkám, republika je plná vývojářů, jak je tedy nazývá pan Bohuš, on na to má ty inteligentní názory, není takový hulvát. No. Co dodat? Petr Drulák vzpomínal v tom rozhovoru, že podporoval tedy silnou naše elitu a silný český hlas v Evropské unii. Tam v životě žádný silný hlas nebyl.
Tam byli podvodníci jako Telička, také Drulákův kamarád, který naši republiku rozprodal a tak, jak dohodl přístupové podmínky, tak do značné míry zničil naše zemědělství. Mimochodem, stejně jako Drulák, nominant ČSSD, později teda pracovník firmy Škoda, neboli teda Volkswagen rodiny Němců Pěchových, pracovník Babiše a dneska už ani nevíme, kterému globálnímu lichvářovi vážený pan Telička slouží. Jo, takže to je taky takový vývojář, který pochází z bývalé komunistické rodiny, nomenklaturních kádrů a tak dále. A ten silný hlas, no nevím, já jsem nikdy o žádném silném hlasu naší republiky v EU neslyšel. Ono taky slouhové a otroci většinou nemývají silný hlas, že maximálně, když někdo přetáhne nebo když jim chce brát koryto, tak to potom řvou samozřejmě. No, takže přiznal, že podporoval radar, protože přestože viděl Spojené státy kriticky, to se mi taky velmi líbilo, teda viděl Spojené státy kriticky a přitom podporoval radar. Úžasné, jako je vidět takové jako diplomatické vyjádření. Ano, velmi diplomatické. Ústav mezinárodních vztahů, on se prohlašuje za akademika, nikoliv teda za politika, je to zvláštní, no a je dobře, no. Tak stačí se podívat na časopis Ministerstva zahraničních věcí a Ústavu mezinárodních vztahů. Ten je přesně podle toho, jak má být. On tam dělal šéfredaktora toho časopisu. Co je zajímavé, sám přiznává, že měl dobré vztahy teda s ministrem Schwarzenbergem, to je síla. Vzpomeňme si, že ministr Schwarzenberg dal možnost u nás pobývat Tymošenkovi, manželovi, jaksi ukrajinské Tymošenkové. Uděl mu politický azyl za to, že Tymošenko byl stíhán pro kriminální činnost. A ku podivu vycházel velmi dobře s Drulákem. On o něm vykládá, že to byl skvělý pluralitní Schwarzenberg, že proti němu nic neměl. To je docela zvláštní, teda když ten Drulák byl takový bojovník proti těm americkým zájmům a proti té Evropské unii, tak Schwarzenberg ho nevyhodil. Je to zvláštní, no. Asi teda měl důvod ho vyhodit. Člověk si začne všímat těch protimluvů v tom. No, těma to tam přímo smrdí. Jo. Chtěl údajně dávat výpověď, no ale nedal jí. To jsou takové ty řeči, že já jsem chtěl dát výpověď, no a nedal jsem jí, protože to koryto stálo za to a Schwarzenberg mě nevyhodil. A vlastně ty Američani proti mě nic neměli. To je další show, tedy on chtěl dát výpověď a pak nakonec dal výpověď za Orálkovi. O Zaorálkovi bychom mohli dělat celý pořad, co je to za personu a slouhu cizáků. On byl teda údajně také intelektuál jako Drulák, takže byli spolu velcí kamarádi. Já si vzpomínám na svého jednoho známého, s kterým jsem pracoval na ministerstvu průmyslu a obchodu. A ten říkal, inteligent mnoho ví a tolik toho nenamluví. A intelektuál ten nemluví nic a do všeho kecá. To byl mimochodem vzorový intelektuál, byl Havel. No a pak tady vidíme teda ty Zaorálky, Druláky, kteří jsou ti intelektuálové. Jak já slyším někde o intelektuálech, tak se dávám na útěk, protože to je skutečně ubohá žvanírna, pražská havlérka a podobně. Dělá se mi z nich špatně. Takže tady máme vlastně přípravu toho kádra Druláka na ty další funkce, tak on podal výpověď a ku podivu teda, přestože psal ty články proti Spojeným státům a tak dále, tak nebyl vyhozen, musel dát výpověď. No a poté, co tedy byl tak špatný a vyjadřoval se nesprávně, no tak, ne, tak dal výpověď a místo toho, aby ho tedy z radostí vyhodili, no tak mu byla nabídnuta funkce velvyslance ve Francii. To je opravdu zvláštní jako přístup, člověk žasné. On teda tvrdí, že ta ambasáda ve Francii vůbec není prestižní. Je to vlastně historicky naše první ambasáda, bych doplnil, nebo teda zastupitelský úřad, abych se nevyjadřoval jak nějaký americký pohůnek. Je to druhá nejprestižnější ambasáda po Spojených státech. No a ku podivu, on o ní vlastně nebyl zájem, oni tam byli špatní zájemci, no a ten Zaorálek, známý to intelektuál, no tak rozhodl, že tam má být intelektuál. Je to takové, je vidět, že spolu vlastně vůbec nic neměli a nebyla tam žádná protekce a nebyla tam podpora ze strany ČSSD, že protože Drulák sice nebyl členem ČSSD, ale byl teda politický nominant, jak když vyšší je. No.
Takže Telička, jeho kamarád, se vyjadřoval k jeho stati o třetí říši a vykládal o tom, že to vlastně souhlasí a že to není tak myšleno. Kdo byl Telička, jsme říkali před chvílí. Za to se tam Modrý jelen zmiňoval o Polreichovi a nejenom Modrý jelen. Já bych řekl, že Miroslav Polreich to byl diplomat světové úrovně, což tam jaksi neráčili připomenout, jak si tam lehce naznačil. Myslíš, jak jsi citoval z jeho knihy? Ano, jak jsem citoval z jeho knihy, že teda tak nějak on měl zastaralé názory. Nevím, no, Polreich byl člověk, který se osobně podílel na jednání o míru ve Vietnamu a tak dále. O tom se Drulákovi samozřejmě ani nezdá. On ani tedy Modrý jelen tu knihu nečetli. Krásné. Údajně je tedy jenom akademik. Nemám, co bych tomu dodal. Je to krásné. První náměstek vlastně nebyl protekční pozice, že jo, proč, jak by mohl. Vůbec se s tím Zaorálkem neznal, ale patrně to byla láska na první pohled, stejně jako s Modrým jelenem. Já už vidím ty reakce z Ostravy. Zase. Tak já jsem se ptal několika lidí, protože jak přišly ty dotazy, co je to vlastně přesně první odborný náměstek. Jaká je jeho funkce? V případě třeba zrovna... To byl politický náměstek, to je ještě horší. Odborný náměstek, to by byla paráda, ale Drulák byl politický náměstek. Mm-hmm. To znamená, že skutečně tam musel být politicky podkutý. Mm-hmm. To mě může vykládat, co chce, kdo chce, co chce. Já myslel, že odborný. Jo. Ne, politický náměstek, on to tam sám vykládal. Poslechni si to ještě jednou. No a najednou tedy, jak bylo řečeno, Drulák dal výpověď, protože mu to nebylo dost, ty pozice. No a dostal za to za odměnu tu Paříž, která vůbec není důležitá, to jako je to někde v Gabunu. Jo. Mm-hmm. A co je zajímavé, ono vlastně o tu Paříž nebyl zájem. Já bych tomu dodal asi tolik. Tady nás teda Modrý jelen a jeho neméně euromodrý Drulák vyloženě opí rohlíkem, namáčeném tedy nevím v čem, protože u nás vlastně každý velvyslanec je schválován americkou ambasádou. A jestliže někdo tvrdí opak, tak lže. To je jednoznačný fakt a já ho doložím. Vzpomeňte si, když paní Filipiová, mimochodem teda šarmantní dáma a špičková odbornice v oblasti zahraničních vztahů a diplomacie, kam se na ní hrabe nějaký Drulák, tak ta měla odletět jako naše velvyslankyně do Sýrie. No. A proti tomu se vznesl velký povyk ze strany pražské havlérky, v čele tedy stál Vondra, který kritizoval, jak co teda na ta ženská a tak dále. No a vydrželo mu to den, ozvala se americká ambasáda, pražská havlérka zalazla jak po tkani do děr a paní Filipiová odjela. Mm-hmm. Tak tady vidíme přesně, kdo rozhoduje o postech na našich zástupců zahraničí. Patrně tedy Drulák je jediná výjimka, on patrně, přestože kritizoval opakovaně Spojené státy, tak asi to nějak přehlédli, že jede do té Paříže. Teď jsem si vzpomněl, že když jsem onehdá dělal rozhovor s bývalým premiérem Jiřím Paroubkem, tak jsem se ho ptal, kdy vlastně začalo to extrémní ovlivňování Američany. A on říkal, že ještě vlastně jeho vláda byla taková, že necítili takové tlaky, ale potom se to rozjelo naplno. Jo? Takže to byl rok 2006-2007, jo? A pak už to dál pokračovalo asi úplně jiným směrem, než bychom si přáli pro suverenitu naší země. A můžeme tedy dokončit jistě, to, co jsi započal? Mluvilo se o tom, že tedy Drulák prosazoval strategický dialog s Německem. Jak bychom to nazvali? Další kolonizace? Není co dodat. Taková zvláštní sociální slova, strategický ano, dialog. To... Ano, sociální demokrati se předvedli jako totální slouhové německých zájmů. Připomenul bych Špidlu jako typického představitele. Ano. Připomenul bych vlastně celé sociálně demokratické vedení, včetně Zemana, kteří se spojili s lidovci, kteří měli vyložený tah na Německo a vykašlali se na komunisty, kteří ještě tehdy dávno měli zájem hájit pracující lidi. Ne. Takže tady máme opět tu vazbu sociální demokracie, německé zájmy, strategický dialog s Německem. No, co dodat?
Já bych řekl, že to, co nám předvádí Petr Drulák za pomoci, vědomé pomoci Modrého jelena, je velká komedie na téma příprava vlasteneckého kádru ve prospěch globálních lichvářů. To znamená, to jsou lidé... Myslíš až takhle drsně? Ano, takhle drsně. No já jsem ten hulvát, víš. No, takže tady máme takových víc, to není jediný případ, kdy někdo má posluhovat, ale už dlouhá léta předem je připravován na tu funkci, jinak nepochopím, jak by Američani mohli schválit do té Francie. Ale každopádně tady dlouhodobě běží příprava těch správných kádrů, kteří třeba vystudovali ve Spojených státech, které Američani schválili do těch vysokých pozic. No a tito lidé se dnes předvádějí s velkým povykem na vlastenecké scéně jako ti největší vlastenci, s tím, že je třeba, aby oni se dostali do vedení té, bohužel neexistující zatím, vlastenecké scény a v pravé chvíli fungovali ve prospěch globálních lichvářů. Můžeme si připomenout soudružku Konečnou a její hlasování v Europarlamentu ve prospěch zájmu globálních lichvářů. Že jo, tady to je konkrétní, je tady její členství mezi tou evropskou levicí, že takzvanou, což je nic jiného než banda levičáků posluhujících cizáckým zájmům. Mě teda trochu mrzelo, že se ona nepřidala třeba k té skupině Kristin Anderson a Kristina Tereše, kteří řeší právě nejenom smlouvu s WHO, ale jdou tvrdě proti covidismu a proti tomu, co se připravuje. A já jsem předpokládal, že ji tam uvidím. Já jsem ji tam neviděl. Je no, pravda, že já jsem tam neviděl nikoho z českých europoslanců. No samozřejmě, jak jinak. To mě rozhodlo. Ale tady se musíme podívat, že soudružka Konečná, kterou tedy samozřejmě Modrý jelen také jmenoval jako mou ubohou oběť, což mě docela pobavilo, je vidět, že on má dobrý vztah té eurolevici, možná doslova žhavý vztah. No tak soudružka Konečná například nejela s delegací komunistů do Číny, aby náhodou nevypadala špatně z hlediska svých sponzorů z Evropské unie. A celé to její vystupování je vedeno pouze jedním směrem. Získat podruhé mandát v Evropské unii a pak uvidíte, jak bude soudružka Konečná hlasovat. Bude to opět ta stará Eurokonečná, na jejíž hlasování upozorňoval Ivan David, poté musela tedy ubrat, a které slouží ta komunistická strana jenom proto, aby si udržela koryto a dotáhla to na tu šestimístnou částku doživotní z hlediska, nazvíme to, důchodu. Jo, myslíš tady... ty europoslanecké výsluhy? Ano, europoslanecká výsluha. No a jako Drulák mluvil také o mém bývalém kamarádu Števcovi, no tam jako není asi o čem mluvit. Já bych připomněl další oběť mého hulváctví, mladý Stropnický, který svého času serval jak šílenec o to, aby tady byla ta afroislámská migrace. Teď se nám tady přehrává komedie na téma vlastenec a mnozí se ho jako vlastence vnímají, protože bohužel jejich paměť nesáhá dost daleko. Hampl, který sice píše hezké knížky, Petr, je mi ho líto svým způsobem, ale teď on prosazoval jako šílenec očkování Pfizerem. To se nestydí a teď si zase chce hrát na vlastence. Vítová z její aliancí národních sil. To jsou všechno oběti zlého kolera. Já myslím, že by s nimi měl tedy Modrý jelen udělat také rozhovory a vysvětlit nám a popsat, jaký jsou to vlastenci a jak bojují za ty naše lepší zítřky. Já se na to těším a bude to určitě povznášející a poučné. Tak já ti děkuji za rozhovor. My se ještě k některým věcem vrátíme v jednom vysílání následujícím a potom už jsme si společně řekli, že se budeme věnovat jenom tomu, co se týká odbornosti, nejenom tvé odbornosti, protože je tu spousta témat týkajících se obrany, geopolitiky a zároveň i se budeme věnovat tomu, co mají konkrétně lidé začít dělat. Ano, základem je totiž práce pro náš národ,
národ, náš stát, když ten národ je taky takový poměrně nejistý vzhledem k složení obyvatelstva, ale to není důležité. My vítáme mezi vlastenci každého, ať je to Vietnamec, ať je to Rom, ať je to Rus, ať je to nefašistický Ukrajinec, ať je to kdokoliv jiný, protože my tady potřebujeme lidi, kteří chtějí dělat něco pro tuto zem a ne proti ní, když jsme v situaci, že většina našich politických stran v parlamentu vlastně svým způsobem všechny nebo téměř všechny, záleží na tom, jak se tedy díváme na NATO Kamurovu SPD, jsou strany cizáků. To není o tom, že ti lidé se narodili tady. Tady jsme v situaci, že máme politiky, kteří se narodili tady a chovají se jako sudeťáci nebo okupanti. To je úplně hrozné. Takže já už dnes skutečně neřeším věci nějaké levice, pravice, ideologie, náboženství. To jsou všechno druhotné nebo třetiřadé problémy. Tady skutečně základní problém je naši a cizí a přežít anebo se stát úplnými otroky a nechat se vyhladit. Takže to vidím a na tom musíme pracovat, skutečně na tom přežití, přežití slušných lidí, likvidace okupantů, pryč s nesvobodou, máme tady čtvrtou nesvobodu, kde nám tady opět někdo nařizuje, co máme a nemáme. Máme tady podpis okupační smlouvy, to je hrůza. My se vracíme někdy do dob po Bílé hoře, kdy opět rozhoduje cizák, cizákovi tu všechno patří a nakonec tady je snaha nás všechny ožebračit a udělá z nás pomocné síly v nějakých cizáckých robotárnách, v nějakých cizáckých 15-minutových městech, v podstatě v globálním koncentráku. A čím dříve se lidé probudí a čím dříve si sundají klapky z očí a odhodí falešné modly, hračky a začnou dělat něco pro sebe, tím lépe. Je víc než na čase. Zároveň mnozí se ptají, to chce pan Koller a pan Havel dělat nějakou svoji stranu, to v tom chce jaksi mít nějaké své vlastní ambice. Já vám to povím naprosto jasně. Tady není potřeba vytvářet další politické pidi subjekty. Tady je potřeba, aby se nejdřív spojovali lidé. To je to zásadní a základní, co potřebujeme. A aby se spojovali zároveň i pro přežití, jak si říkal, Martine, protože je možné, že následující časy nebudou jednoduché. A proto vy, kteří se ptáte na nějaké politické ambice, kdybychom my dva třeba chtěli jít leštit kliky do toho baráku, který je zralý na demolici, ne, takové ambice nemáme, ale máme jiné ambice. A to sice vám zároveň ukazovat, jaký by měl být ten svět, který bychom si my všichni přáli, na jakých principech by měl být založený, jaký bychom tady měli mít systém, který by sloužil pro blaho nás všech. Protože je potřeba o tom mluvit, abychom věděli, co chceme a abychom byli schopni si to v budoucnu zhmotnit, i přesto, že můžou teď přijít různé bouřky. A poslouchejte nás, ti, co nás poslouchat chtějí, no, komu jsme nesympatičtí, ať se obrátí jinam, ať si vytvoří svoje modly, nasadí si svoje růžové brýle a žije v iluzi a klamu. Bohužel tento vývoj tady máme 33 let a měli jsme ho svým způsobem i předtím. A iluze je, jak známo, smrtelné nebezpečí. Zbavme se iluzí, zbavme se podvodníků a prosazujme svoje zájmy.